Ahoj děti, podíváme se na stranu 8, je nadepsána úhel. No a my se podíváme na následující tři žluté rámečky, kde si připomeneme vše, co o úhlech víme. Jdeme na to. Úhel je část roviny, která je ohraničena dvěma polopřímkami se společným počátečním bodem. Úhly bývají různě velké. A při rýsování je označujeme obloučkem. Pravý úhel značíme obloučkem stečkou. Úhly můžeme dělit podle velikosti na úhel ostrý, oblouček nám ho tady označuje menší než pravý úhel, úhel pravý, takže oblouček s tečkou, úhel tupý větší než pravý úhel, zase tady oblouček označuje, jak je to větší než pravý úhel, no a úhel přímý, takže přímka také svírá přímý úhel. Pokud bychom tady udělali bod, jedna polopřímka, druhá polopřímka a tohle to je přímý úhel. Takže ještě jednou, ostrý úhel, pravý úhel, tupý úhel, přímý úhel. Tak, co dál zopakujeme. Polopřímky, polopřímka XY a polopřímka XZ nazýváme ramena úhlu. Takže tady je úhel ostrý, označený obloučkem, a jedna polopřímka a druhá polopřímka jsou ramena úhlu. Bod X nazýváme vrchol úhlu. To je bod, který je společný pro obě polopřímky, tedy ve špičce, a nazýváme ho vrchol úhlu. Úhel zapisujeme pomocí znaku, takové zjednodušení toho ostrého úhlu, ale on je i pro tupý úhel a přímý úhel, bodu, který leží na jednom rameni úhlu, vrcholu úhlu, v zápise se uvádí uprostřed a bodu, který leží na druhém rameni úhlu, tak se na to podíváme. úhel x y z, takže uprostřed je vrchol, no a my to můžeme pojmenovat buď z jedné strany x y z, nebo úhel z x y. Jedná se vždy o ten samý úhel. Tak ale, co tam musí být uprostřed, ten vrchol úhlu. Tak to byla druhá tabulka, teďka třetí. Existují úhly, které jsou větší než přímý úhel. Tyto úhly označujeme jako nekonvexní a zapisujeme je pomocí znaku, aha, takový ten oblouček zvenku toho úhlu. Takže tenhle ten úhel by mohl být konvexní a ten zbytek, ta druhá část do kruhu je nekonvexní. Dobře, tohle si myslím, že je látka e, i ročníku víc jak pátého, takže tohle byla jenom informace trochu navíc. Tak, no a podíváme se a použijeme vše v prvním cvičení. Přečteme si zadání. A rozhodněte, který úhel je na obrázku znázorněn a řekněte, o jaký úhel se jedná. Tak, hm, jdeme na to. Vidím tady úhel, vrchol je v bodě x a tady je úhel axb, úhel abx, tak co první? Toto je vrchol a musí být v prostředku. A tady je na kraji. Takže podle tohohle je to tady. No a je to, je to, je to. Tady je oblouček s tečkou. Je to pravý úhel. Pravý úhel. Tak, jdeme dál. No. Takže zase se podíváme. Vrchol L je tady, takže to bude tady ten úhel, úhel KLM. No a tenhle ten je větší než pravý úhel, takže to bude tupý úhel. Tak, tupý. Tak. A teď se podíváme tady. To se už na první pohled jedná o ostrý úhel. Tak já si to tady je to ostré, jak zobák ptáka. Ostrý úhel. No a který? C je vrchol, a C je tady. Dobře, no a tady tento úhel je přímý. Tak. Přímý úhel. No a T. T je vrchol, takže musí být uprostřed. Oni to jsou vlastně polopřímky opačné. Tak, tady. No a podíváme se na řešení. Pravý, tupý, ostrý, přímý a svítíme zeleně. Bezvadný. Takže jsme si zopakovali všechny základní informace o úhlech. No a ještě jsme se trošku dozvěděli, co to je nekonvexní a konvexní úhel.